Městskému muzeu a galerii v Hostopečích byl dočasně propůjčen vzácný originál erbovní listiny císaře Maximiliána z roku 1572, kterou byly Hostopeče povýšeny na město. Do Hostopečí se vrátila poprvé od roku 1960, kdy byla spolu s dalšími historickými archiváliemi odvezena do státního okresního archívu v Mikulově. Císař Maximilián vydal tu listinu pro město Hostopeče. Stejně jako předchozí panovníci i jeho následovníci vydali spoustu dalších, nebo byli vlastníci města. A všechny listiny, to bylo ve všech městech na Moravě, v Čechách, všude, stejně tak v Hostopečích, vlastně byly uloženy na radnici, někde v nějaké truhle, patrně v místnosti, která byla hlídaná, střežená dost často. Bývaly ty archivály uloženy třeba ve věži kostela, v speciální, dalo by se říct, trezorové místnosti. No a naštěstí vlastně všechny ten hustopický archiv, včetně těch listin, přestal všechny požáry města, obléhání, dobývání vojáky a všechno. A dočkal se vlastně 20. století v pořádku. No a v roce 1960, když v rámci administrativní změny tehdejšího Československa vznikly tzv. Velké okresy, to znamená, že vznikl okres Břeclav, tak v každém okrese vznikl jeden okresní archiv státní. U nás nevznikl v Břeclavi, ale v Mikulově a vlastně všechny archiválie, které byly po obcích, po městech, v těch jejich archivech, tak se svážely právě do našeho archivu, do Mikulova. Samozřejmě je jim dneska líp u nás, než bylo tehdy v těch truhlách na radnicích, protože zvlášť listiny, ty jsou uloženy ve speciální trezorové místnosti, kde je hlídán nejenom bezpečnostní režim, ale je tam samozřejmě hlídána i vlhkost a teplota, aby opravdu těm listinám se nestalo, aby vypadaly pořád tak hezky, jak vypadají. Zpět do Hostopečí se listina vrátila z důvodu blížících se oslav 450. výročí povýšení Hostopečí na město a návštěvníci muzea mají jedinečnou příležitost si ji prohlédnout. Listina je významná nejen pro Hostopeče, je to jediná kulturní památka České republiky, o kterou Mikulovský archiv pečuje. V našem archivu máme jedinou kulturní památku České republiky a to je právě soubor listin z města Hostopeče. Protože právě z Hostopečí, protože Hostopeče měl opravdu to velké štěstí, že ta místnost, kde byly ty archiválie uloženy, tak nikdy neschořela, tak z Hostopečí je vlastně zachován soubor, tuším, že 42 listin z let 1362 až 1797, což jsou v podstatě až na asi dvě. To jsou všechny, které kdy Hustopeče od vrchnosti nebo od zeměpánů, tedy moravský markrabat a později od císařů Vídni, tak obdrželi. A to samo o sobě je poměrně vzácnost. Proto taky to bylo vyhlášeno v roce 98, tuším, nebo 7, nevím přesně, to vlastně bylo vyhlášeno ten soubor listin kulturní památkou. To znamená, že ta ostraha jejich, nebo ta péče o ty listiny je ještě trošku na vyšší úrovni, než vlastně o ty ostatní archiválie. Můžeme upozornit jenom na takovou, dalo by se říct, malichernost, ale všimne si toho každý návštěvník na první pohled, ale nevím, jestli mu to vždycky dojde. V pohádkách často vidíme, že když král, no i ve filmech historických, když král nebo někdo vydá listinu, tak ten, kdo s ní seznamuje veřejnost, tak ji má srolovanou, že teď ji roztáhne a tu listinu čte. Když se na tu listinu podíváme, tak tam vidíme vlastně čáry, kde ta listina byla ohnutá. Protože u nás nikdy listiny nebyly baleny do růliček, ale byly složeny, jako vlastně dneska skládáme dopisy. Spolu s oslavami povýšení na město si Hostopeče připomínají i další historickou událost. Tím je připomínka 400 let od vyhnání novokřtěnců z Moravy. Od začátku září muzeum vystavuje repliky habánské keramiky a v uplynulém týdnu proběhla v muzeu přednáška o Jakobu Huterovi a dějinách novokřtěnství. Vzpomínkové akce vyvrcholí 23. a 24. září, kdy se do Hostopečí sjedou zástupci Huteritu z celého světa, aby u Rajhradské studny v ulici Svatopluka Čecha slavnostně odhalili pamětní desku Jakoba Hutera. Toho 23. budou vlastně, přijedou huterští bratři a budou oficiálně uvítáni starostkou města, budou mluvit u různí zástupci, jak tady ze strany huterských bratrů, tak o rakouských organizací, odkud Huter pocházel, takže z Tyrolska. Vlastně i k tomu se tady připravila výstavka habánské keramiky a potom v sobotu vlastně bude samotné odhalení pamětní desky Jakoba Hutera na Rajhradské studně, která se k těmto účelům pětně upravuje.
Vystavenou listinou i výstavu habanské keramiky je možné navštívit ještě před výročními událostmi, a to kdykoliv v otevírací době muzea.